O víkendu byly oznámeny ty největší Disney a Pixar a Marvel novinky, protože bylo D23 2026 a já ti shrnu všechno, co tam bylo oznámeno. Plno skvělých nových animáků, vrací se Incredibles 3, který budou zaměřený víc na Violet a Dashe. Taky Coco 2, který bude už o teenage Miguelovi, ve kterém se Ernesto de la Cruz vrací za pomstou. Byla potvrzená taky Zootopia 3 a nový Ice Age Boiling Pot. Já prosím vás, já jsem to točil a zapomněl jsem na asi jako největší novinku, což je, že nás čeká taky Frozen 3, který bude mít ženskou záporačku, která je teaserovaná v prvních záběrech a Olaf taky dostane přítelkyně tady v tom pokračování. Plus plno nových animáků, což jsou Ghost Market, Gato a Hexed z Hailey Steinfeld. Z hraných filmů jsme dostali první záběr na Tangled, který se momentálně natáčí ve Španělsku a uváděla ho Catherine Hahn, která hraje Mother Gothel. Lisa Kudrow a Mira Sorvino tam taky prezentovali pokračování svojí komedie Romy and Michelle. A bylo oznámený Lilo and Stitch 2, který nás čeká v roce 2028 a kde bude i Stitchův růžový kamarád Angel. Největší oznam Marvelu bylo 100% obsazení X-Menů nových. Tam je Adam Driver jako záporák Mr. Sinister, Christopher Abbott jako Profesor X, India Navarrete z hororu Obsession si zahraje Rogue, Maya Boyd si zahraje Storm, a Samara Weaving si zahraje Emmu Frost, plus byl taky oznámený Kit Connor z Heartstoppera, který bude nový Cyclops. Dostali jsme taky nový teaser na Avengers Doomsday a na nový seriál Vision Quest, což je pokračování příběhu toho oživeného Visiona z WandaVision. A zase to bude asi trošku divný, protože se tam má objevit živá verze Ultrona. Nechápu. Ze Star Wars jsme dostali trailer na druhou řadu Ashoky a taky první záběry ze Star Wars Starfighter, který uvedl Ryan Gosling. No a co se týče Disney Plus seriálu, tak tady byla taky ukázaná třetí řada remakeovaného Percy Jacksona. That's all, a sleduj mě pro víc filmových a televizních novinek.